Se podívat do zoo v Tamao. To je nějakých 30 km od Kompenu. Je to víc než 2000 hektarů půdy, kde je nějakých 120 druhů zvířat. Mezi nimi jsou vlastně chráněné zvířata a zvířata, která jsou už před vyhynutím. Takže to vlastně funguje i něco jako ozdravný park. Tím, že opičky, které běhají vlastně samotný, nějaká zvěř, spousta dneska lidí. My už jsme tady po druhý teda, no. My už jsme tady jednou byli, akorát, že jsme přijeli docela pozdě, takže jsme neudělali z toho video. Takže to teďko napravuju, no. S tím, že ještě cesta sem byla docela náročná, takže to vám taky ukážu. Nějaký úryvky, abyste si to mohli představit. Zpátek pojedeme teda jinou cestou, kterou jsem si vygooglil, že je možný jet. Příště pojedeme tamhle tou cestou. Tam je opičky. To je to lidu, lidu, lidu a lidu. Tak. That is go now. Půjdu si elefant. See elephant? Se pojedeme podívat na slony. And lion. Na nějaký lvy, tigry. A podobní zvířata. Jsem na to zvědavý. Líbí se mi to, je to hodně velký. Nějaký vstup je tady sem nějakých $5. Pro cizince, pro dospělého, pro děti $2 a pro místní je to nějakých 5000 rýlů, asi $25. Což mi nepřijde, že je to nějak moc peněz na to, kolik tady opravdu vidíte zvířat. Hej, ptáku. Máš. Tak jo. Jdeme se podívat. Tak si školky. Asi když si chceš půjčit. Rent. $30. One hour. To můžete půjčit za $30 na hodinu ty školku na projekty. I have banana. Yeah. I have 2 kilo. Zervit uši. What am I hungry? I found. Ahoj. Zervit uši. Wow, what a cute bag.
I'm hungry. What am I hungry for? Quên rồi, đó đây một thôi. Bông tiên. Trai, lên. Je, tam není žádná rybička. On za čukama. Je to vyrvačte. To je jaký celý banány. Bring it food, huh? No. Okay. Jen se chlopíte. Tak, tak, propíte. Aj, what are we doing? Aj, ta muối bị bay đấy trời ơi, ở đây vẫn kìa, thế rất tốt. To není jako koketka naše. To ne. Trošku větší ptáček. Lidi. Ale je to fajn, když člověk vidí aspoň jak podporují opravdu ty zvířátka tady. No. Zaslouží si to. Jsme koupili asi 3 kg banánů, tak to cpem k nějakému zvířátku. A jsi. Golden Jackal. Co pak je? Kde pak je? Se bojí, to ještě mladý. Vlčata. Je, Golden Jackal. Malý lenochod. Lenochode, ukaž se. Jak medvěd. Jeden. Tady je druhý spojený. A horko na ně, ne? Haló. A jestli pořád spí, to je dochodit. Co tady máme za zvířata? Co pak to tady je? Nějaká nová vitrína, ale nic tady není. A kouknem i vedle. Nevidím nic. Oh,
asi chrní. Tady je. Hello, tady je Megia. A to je small baby. Baby? Je? No healthy. A je mu horko. It's hot. Zdar. Maybe hungry. Krásný zvíře. Tohle je ale svoje druhý. Co to je za mejďu vůbec tohleto? Tohle je ten mejďa. What is it? I see one. Oh, tamhle vzadu. Mejďa. Jsou všude ty méďové. Chráněn. Jsou krásný zvířat. Tamhle. Tamhle ho vidím dalšího vzadu. Ale to není ten smek. Se vyskytuje tady méďa v oblastech Kambodži. Tady jsme našli tady takhle méďu, tyba, ty jsi velký. A krásný zvíře. Uj. Ti je horko, viď? Co? Ti je horko, Méďo? No, jíc, to je jíc. Je, jíc, no. No, bring it, jíc, no, jíc. Hot. To je velký Méďo. Hodně velký. Ale proč je tady takhle zaplátěný do prkínka, že není vidět? Ahoj, Mejďo. Je horko, viď? Co? Jo, pice. Jo. Jo, jo, psa. Dělá blázen. Ahoj, opičáku. Nazar, opičáku. Jak se jmenuješ? Co? A tam máme druhá. Vem si banán?
No jo, přijde si pro ně. Beautiful. Beautiful monkey. Ne. Ne. Máš na háku, co? No hungry. Jste nažran. Maybe this one is meat. Oh, it's small. Wow. Oh, what is he? A lawn. Eh? It's no same monkey. Děláš nám show? Why not tiger? Monkey. Sem. Hopi. Yes. Front gain. Pojď sem. Beg it. Jo, zapozuj. Šupičky. Vem si to. Ahoj, opičko. Be careful. Je si chudinka malá. Je zavřená takhle tady. Chudinko. Eat? Do you want to eat? Ty jsi krásná. No. Neboj. Opičko. Neboj se, opičko. No jo. No jo, jsi krásná opice. Oh, this one is hungry. Je? Máš taky hlad? Jsou giboni, ne? Tak. Why? I don't know why. Oh. Chce hladit. Ty jsi tady tak sama. Co? Co? Smutná. Thank you.
Bon play game. Lagi bon. Ciao. Zergi bone. I have children. Hey. Pichati. Dad. Cook. No eat but buy one food. No eat buy one. No why it's bring it you guys. Have it very much. It's new. Like new. You say new eat. Jsme na chvilku zastavili. Já se tamhle vadí. Jo. Sleep? Budeme pokračovat s prohlížením zvířátek, no. Akorát ty vole, dneska tady je fakt hrozně moc lidí. To minule, když jsme tady byli, tak hej, nebyl skoro nikdo. No. To je nějaký 2 týdny nazpátek. Teď je to fakt hrůza. Samý auto, samá motorka. Hrůza děsběs. Jo. Pouknem a zase vám co pošlu. Co jsi za zvířáka? Co jsi za zvířata? Jo, to jsou malí dekobrazy. Musí? Jsou malí dekobrazíci. Tady vidět ty ostny. Malí dekobrazové. Ne, be careful. Is great. Be you. Yeah.
Dikobrazy mají rádi hříšky, jo? Buráky. Rašíry. Jo, jo. Hodně malý ještě. Small. Kobra královská. Jsou háďata. Pinton. Jeden. Tamhle vzadu. Co je za kočičku krásnou? Jdeme na slony. Okay. To je on, ten slon? Is it? To je z provazu udělan. Kde pak jsou slonici? Tady. Ne. Nemocný slon? A má něco, má zafáčovanou nohu. Trang nặng luôn này. Ở đây đang tiếp tục.
Cikoj. No, schrasni tam do té vody. Takže nasraný. Kam ty tam jdeš? Co? Kam ty jdeš? Neútoč na mě. Ale ti nic nedělám. Ha. Hele, musí? No, pořádně se poškrabej ty. Neboj se. Jde pro banán. No jo. My God. No jo, a už to tam cpe. Dej si, pořádně. Tak. Je to fajn? Neboj se. Je dobrý banán? To je má. Jaký je banán? Co? Je to dobrý? A to je ropice. Hello baby. Je? Jsi? Prdne. Čeká. Čekáš punta, no? Čeká. Tak. No. Tam skáčete. Jorna nás tady furt pro nás sleduje. Why? Já ti nic neudělám, prosím tě. Why open mouth? So cute. Jo? Very smart. Ráda se fotíš, co? Hello. Hey. Hey, come with me. Těch je tady těch chupiček. To je, vy jste velký. Uo. Aha. No, koketa. To je, jste velký pštr. No, to má víc než 2 metry. Tu metr. No, pěkný jste.
krásný zvířata. Ty jsi velký. To je cibetka. Kulek. Ahoj, tyťo. Leopard. Tak, tam je další. Tu. Malý leopardi. Tady je jediná bílá. Všechno je jediná bílá. Big bird, you see? Tam nahoře nějaký velký ptáci. Vypadá jak čápy. Tak, to je jak Jurassic Park tady. To je zvířata, který člověk normálně nikde nevidí v Evropě. No? Čorkařky. Upičky. Co je tady? Želvy. Kam jdeš, rychlíku? Co? Ta je velká. Jsi želva ninja? No, food, this one is coming. Yeah, yeah.
Jsi to schovala někam? No, tady se nejlepší pamatujeme. Přerostlý čáp. Ty jsi velký taky. No, to je hezký. A, very much colory. Baby hungry, I think. To, co to je? Ten mi pronásleduje? Jdi za mnou? Co? Ne, ne, no, utoč na mě. Ty jo. I don't know. Talk. Maybe one food? No, it's a bit food. Eat fish. Tam je další záru. Why? No, mě pronásleduje. Jde za mnou pořád. Ahoj, neboj se mě. Já ti nic neudělám. Tyhle, ty jsi velký, ale. No, dneska to byl celkem náročný den, takže projít víc než 2000 hektarů půdy se zvířatama je docela problém. Teď, takže jsem unavený jak prase. Já vám ještě pustím příspěvek o 2004 roky starým klášteru tady. Budu pro dnešek končit. Zase vám něco pošlu. A tím se mějte. Čaudy.